Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy PV Uncharted na Farming Simulatoru 19. Jsme tady dneska ve třech s Paťáčkem a s Kirbym a rozhodli jsme se vydat se pro ten slibovaný písek, jak jsme avizovali, takže na mě tadyhle byl ukam pickup malej, Kirby mi ho určitě odpojí. A pojedeme tentokrát pro písek takhle jenom s pickupama, poněvadž to stejně na cizím pozemku a nemůžeme si to vzít ty hromady, takže jedeme v podstatě jenom pro ty koule. Tak si užijte videjko a příjemnou zábavu. Tohle to má luxusní zvuk. To je můj taky, já ho neslyším. Já mám nějaký 12 válec, ty vole, hemi. Tak si otevři kapotu a uvidíš, co tam je. Tak já jsem si tam dal 60, kolik jste si tam dali vy? Já nevím, mě to je 86 max. No, aby jsme zase naletěli jak šílenci, že? Dotankovaný jste všichni? Jo. Tebe, já se toho řízení nezbavím, já jsem se dneska nacestoval takových kilometrů. Co? To máš daleko? Takhle, chalupu mám kilo, ale po příjezdu z chalupy jsem tady doma nabral Sinátora a vez jsem ho ještě 60 kiláků zase na Inter a 60 zpátky. Pěkně. Ale to přesně jak ty říkáš, no celý víkend jako makačka na chalupě, takže no, já jsem si tahle vůbec jak pes. To je nebezpečný. To já jsem tě ani nechtěl předjíždět, ale jak jsem mačkal to tlačítko na mluvení, tak mi v tu chvíli nešlo brzdit, že jo, takže jsem prostě jel. Po takovýchhlech víkendech bych vždycky potřeboval týden volno. Přesně. Dal dohromady. No tam máš práci, ne, potom? No. Ty chodíš do práce odpočívat, Krby. Řekni to šéfovi. To Kirby to valí. Nic nestíhám. Se vyhýbat těm stromům, ty vole. Takhle rychle. On říká, že se ještě bude stavat v bance. Jakože ji udělá, jo. Tak a přejíždíme na území nikoho. Tady je to tržiště, jo, jak jste se mnou scháněli. Aha. Tam vozíme ty produkty naše z toho sadu na prodej. Funguje to v podstatě jako BGAčko vždycky v noci. Spočítá, kolik se toho prodalo a přišli to prachy. Ale měli mít nějaký offroady spíš tady. To se šikli. Nebo čtyřkolky. Ty to máš? Čtyřkolky. Ne, že ty Fordy, ty pick-upy jsou super, ale jako, když takhle jedeš do terénu s tím, že jo, tak to bysme asi rychle dojeli. No to, já mám takovýho terénějšího, no. No, Kirby to měl jako zvedlý, no. To máš taky zvedlý a Lord to má akorát takový nižší. Já mám silniční úpravu. Mhm. Jo, tohle to je ta hora. Uhelná. Kolem tý se vždycky jede, jo? To je dobrý orientační ten spot. Zajímalo, kolik těch pláží tady je, takhle, řekněme, funkčních. Dost. Jo, abych věděl, za jak dlouho nám dojde písek. Dobře, Paťáče. To bylo? Co byl nějaký kořen nebo co? Bludnej asi. To ta obtočil někde? Jo, jo, roztočilo ho to hezky. Já koukám dozadu, kde jste a narazil jsem na stromu. To jsou ty malinký stromky, aha. Ten mě nakopnul. Ten malej smrček. Kdo není vidět to. A, už vidím vodu.
Plážička. Tady už pár hromádek je? Tyhle no, ty nemůžeme vzít, no. To jo, už právě... to, my jsme se vlastně minule taky vyjeli na expedici, že jo, i s Bobíkem ze vším. A Kirby se nám pak tiše smál, když koukal na video, že kam jsme s tím Bobíkem jeli, když to nemůžeme naložit, že? To pěkně bublo. Jo, zvuk to má hezký. Je tomuhle taky odevřít haupna a už to syčí. To syčí. Aha, já se neskrčím ve flight modu, bohužel. Jo, tady u toho jde odevřít ten motor, no. Ty krása. To mají hnědí. Bim. Tak já si to musím... Jo, aha, další, dobře. Počkej, mi se to tam ale vysypalo. Počkej, to bys to rozložilo? Ne. Jo, on má vaníček. Tak, no. Teď už se můžu schovat. Dobře, když mám flight mode, tak nemůžu nic sbírat, že? Předpokládám, že do betonárky potřebujeme. Nikam jinam vlastně písek ani nevozíme. Vím? Docela vysoko. Každopádně už jste určitě slyšeli, teda, že to není náš pozemek, takže jste moc dlouho nezdržujte. Poberte, co můžete a mizíme. No, takže takhle jdem, jo? Já půjdu zase poslední, ideálně. Teď, bych teď... potřeboval taky takhle ty vole, někde u nás, kdyby bylo poblíž takhle písečák, ty by se byl pro písek pěkně. S dynamitem. Na chatičku. Ty se hlavně neroztoš tentokrát, když jsi plnej. To bych asi nerozdejchal, no. Bychom ti musel říkat retikole potom. Tady je to krásné naziště uhlí, jednak tyhle homole se dají odbouchnout, a tohle to zatím, ta stěna, ukážu takhle, tak to se krásně všechno dá naložit a odvozit, když má tep ten pozemek, ale stromek. A tam trefil, jo. Je jo, jak jsem se otáčel, zrovna ukazoval jsem to naziště, tak jsem ho... Kdyby jak mu nadskočil voze, jak jsem viděl. Jo, ale já jsem vzal ten, tu skálu už potom. Já ani nevím, jak je na tomto název ještě, co máme tam kousek od naší farmy. Jestli tam ještě je uhlí, nebo už jsme zlikvidovali všechno. Tam myslím, že ještě jedna nebo dvě homole by tam měly být. Víš, takový to nalepidlem. Jo. Ty vole, tobě to zrychlí vždycky, ty vole. Ztratíš úplně. To vypadá jak autodráha, to držiště. Tam jedu.
Jo, takže tady jsou klecky stánky, tady máte ty triggery, co se kam vozí. A jenom to vyložíte, stánkaři si to naházejí tady na ty pultíky. A postupně, víte, tady jsou ještě třešně, nebo co tady bylo vyloženýho. To postupně odsaď ubejvá a dostáváte za to prašulky. Když se to sem náhodou pak nevejde, tak tady je pak ještě takový Větnamec na růžku. A tomu se teda ještě tak prodat zbytek. Větnamec na růžka. To jsem měl říct předtím, bych to přejmenoval. Dobře jste mi zmizeli za tu chvilku, co jsem šel projet na tržiště. A tě jen 50. Jo, ale že to, jo. Si ti to hned zdálí, že jo, tak já už tady trefím, tady nemám problém, ale když koukám na tu mapku, takže jste dostali dobrý náskok tím hned. Kirby říká 50, ale jde 80, víš co. Jo, tak 120 mám maximálku, hele. To jsi s tím vlekem, jo, zkoušel. No, vyvalím teď. Porovince. Jo, jasně, porovince mezi jedničkou a dvojkou. Mhm. Ty to poli furt nedozdrály, veď? Ještě ne. Nevšim jsem si tohle. Jedu dobře tady. Jo, tady jsou stopy ještě. Až dojedeš za pilu, tak doprava. Tady vidíš, kudy Kirby jel? Jsou ty čáry, tak... Jo, jo. Jo, jsou zelený pro to pole. Tak, to je naše průmyslová zóna. Teď už doprava, nebo ještě? No za pilou, no čekám doprava. Čekám na tebe. A musí být stopy zase. Jo, já tam všichni nejsou vidět. Jo, ne. Tak a zase sádru všem doleva. Dává nás dary jeletu, nezmokli jsme, už jsme tu. Co? Kdyby mě viděla Greta, ta by mi dala, ty vole, mě z toho lítají saze normálně, ty vole. To vej fuku teď. Aha, já jsem chytil. Sajtnu a ty jsi to rozsypal. Dotknul jsi se sajtny tý koule znova a tím pádem si rozložil. No jasně. Tak jo, tak já to jdu zaparkovat. A se vrhnout na ty kameny. Jedničce, nejenom kameny teda. Že tam bude nějaký železo zase. Zlato a podobný předměty. Měš vodec. Mhm. Díky.
Tady zůstaly furt ty dva kamery do prčit, co s tím? Kde? Jaký dva kameny? Já tam s nima teda dojedu. Tady u té výrobny osiva. Kde ho? Jsem je tady dal minule na stranu, protože tadyhle se vykutály z pole a oni tady zůstali se válet, tak já je odvezu rovnou do startu. Nevím, jestli tady naleží ještě ta Klára taky furt. Ale tu už jsem vlastně někam odnes. Po dvou hezky, dobře. Tak co si mám udělat hají? Já zaparkuju na nákladňáka. Mám jít na tu jedničku. Já tam hned přejdu za tebou tady s traktorem. No jo. Jsem mohl portnout přes tu, přes rafinérku. Vidíš, jak jsem pocitil. No vidím. To jsem tak utahaný, ještě tam běžím. Ty přijdeš nějakým traktorem s vlekem, nebo? Jo. Já tady mám ten akvamarín někde ještě v té torbě. Všechno to vozím do sortu, pak se to vybere najednou. Někam jezdí do prodejny s jedním drahokámkem. Tak minule jste mohli vidět, že to Peťa s Paťáčkem to tady celý krásně skultivovali. Po kultivaci samozřejmě vylezou zase další bordely na poli, nejsou zase tak velký teda jako při orbě, ale jsou, takže je potřeba je pozbírat. Samozřejmě nekoukali, jestli už jsme to i pohnojili, nebo jestli to nám taky ještě chybí. Ještě ne. To mají tady máme... toho teda? Cože? Říkám, ale mají tady toho teda? No byli snaživý. Jo, tam jsou ty díly nějaký ještě koukám. To nevím, jestli pralo z vás, nebo... Já bych asi lepší techniku na tohle. Při parkování do garáže budeme počítat ty díly na traktorech. Dneska jsem si objednal GoPro. Nekecej, na helmičku, jo. Testoval jsem držák dneska. Teď mi přišel originál na tu helmu. A dneska jsem si objednal GoPro, tak něco natočím, uvidím. Můžu zkoušet. V květnu jedu do těch Alp, tak chci udělat nějaký právě, mám nějaký na památku, nějaký záběry. No jasný. Až budu někde v důchodáku, tak se aspoň budu na co koukat. No už jenom ten zvuk, když si tam pustíš.
A je roztáhaný to máte teda, to jste to nemohli vyorávat na stejném místě všechno? No. Jsi měli dát na hrabovák, ne za to ještě dělali. Řádky z toho. Nemá nic jenom to chcípat. To mají odhad. Pustil moc brzo. Já bych chtěl začet něco odlítne, tak není kámen, jo. Jo, jo. Máme tady tlumič. Koncovej. No, něco modře svítí. Já se taky jsem to viděl, no, něco zblízkat. Byl se jako mladý, asi. Jo, jo, jo. Byl zelený, taky zelenomodrý. A myslím, že tady nic jiného nebylo, no, že jsme nenašli nic. Jo, hele, Paťáčku, tam je v rohu, no. Zlata už jsem měl. Dobrý, dobrý, já to vemu tady. To mu přehlíd tady jeden ještě. Uhlí. Tak. A za chvilku to bylo to jí. To bych neřekl, nezvadil. Tak Paťáčka, pošleme hnojit už. Vy si vzít toho, vy si vzít samochoda. A bacha, v jednom je vápno a v druhém je hnojivo. Vypadá to úplně stejný. A teď nemáš pro to vůbec nic tady? No jo, mě to píše. A minule jsem hnojil já, víš, a Paťáček sbíral. Tak, tak tady z kraje může začít. Aby neřekl, že to je jak s tou bavlnou. Ne. Vedle. Teď se pustil káme přímo vedle sajty. Jo, mi se taky moc ještě stalo. Ještě se mají koukal, jak padá. To je pak rám a od traktoru nějaký jen od vleku. Kolik to má rozptyl, tohleto? Ta roz... Okay. Okay. Já bych se to chtěl naučit házet do té sajtny. Ježiš, mě to auto sedí. Není to nic. A teď jsem ho hodil a dokonce někam zmizel, no tak to je prima. Spojka, teda spojka, převodovka. Má všechny ty kola zubatý, ne? Tak si mám najít. Musím si nějak rozložit. Ne, rozložit ne, akorát je tam náhodou, ale ten by tam měl být připlej. Nezdár. Dobře ti to sedí. Trošku mi to sedla, no. Nehnojíš? Jo, není karda, no, není, no, vysí karda tam na hadice, no.
Ježiš, to jsem úplně celý sundal to. Jdeš. Už jsem to slyšel. Dík. Musíš kardan a musíš hadit se zjapnout vždycky. Tak. Jasně. To je fajná věc, to bylo. Tohle bychom potřebovali dát dvacítky. Ten tam není ještě. To je pěkný. Ty to maká. A tohle je v peku, myslím, že s traktorama dokonce. A ty traktory tam jsou nadolovací, co? Ale nevím, jestli je tam tohleto. Budeme mít další pole hotový, připravený na jaro. Víme, tam pak nasázíme. Široká kukuřici, veď? Asi. A slunečnici. Brambory. A brambo, no ty krása. To zase vyklopit, až pojedu. Někde slyším. No jo, jsem kouce byl tam. Vedle. A ještě tam dali služební vůz, ale jsem koukal v modech do 22. Měl tu Volvu. To byl služebák. My jsme mohli mít i řidiče svýho. My jsme ji měli tam, že na... Na Checkmapu jsme měli Volhy. Tam byli přeci na konci, kvůli tomu komiksu tam byly nahraný. Jo. Pomoc. No, bude zima, nějak přečkáme. Musíme doplnit výrobny a tak. A na jaře nás čeká velké osévání. Nějakých pár polí máme s ozimama, ale zbytek se bude dělat na jaře. To bude asi spousta práce. No, prosím. 2000 kamene, 3300 písku, 1770 šrotu, necelých 300 uhlí. Je fakt, že v těch, když jsou tu ty velký balvany, tak to tam skáče rychleji. A jeden kousek zlata tam byl. Fakt, jo, tak to se ani nepomíná. Už je v peci a... No, už je v peci, už je v ropejka. Peťaču, fakt, to jsme ho tam nechali. Já jsem zlato neměl, asi nepamatuju, tak jestli pejka měl. I když neříkal jsem, že něco žlutýho jsem tam možná, jo, ale nevěděl jsem. No jsem jeden z vás tam křičel něco žlutýho, co to je, to jsme no, možná no, ty, no. Tam byl já, no, ale jsme ti pak říkali, no to je ono, to je zlato. Aha, tam se mi to je písek, ale ono to bylo takový.
Ale tady ještě jeden kousek, koukám. Oboj pěkný, velký. Počkej na mě. No, to je pěkný nuget. A já se hodím do toho, do pick-upu. Ty vám ujede. Ty jsi něco nesil, aha, promiň. Tam byl na kraji, jak jsem jel, že budu hnojit a hned tam byl šutrák. Počkej, jak to si vemeš asi i ten šrot tady. Já sice tam taky mám. No šrot se dá hodit do šrotu. No ty to je do té stejný, ne, slévárny jako zlato. No tak ten se může převít vždycky ten šrot. Jakože ho mám vzít do sortu normálně, jo teda. Aha. Tak jo. To vypadá kus cihly ulomený. Porovnávat, to tam jsem nechal na konci, jo, kámen. Aha. Byl úplně na kraji pole. Oni některý mají tendenci se odputálet, no. Já můžu, že jsem ho zapomněl, já tam. Pojde. Ale další pokus o trubkovou bombu. Jak kdyby šel nápka. No, už ne, už nám nevrábí jablíčka. To je zimínka. Zima, no. Brzká zima. No, nulová výroba. On si říká, že na podzim a na jaře se to sníží, že jo? A na zimu se to pak vypíná úplně. Jo. No, ani to nebolelo. Máme to pozbírání. Tam ještě taky kámen. Zase vedle. Ale už je to asi vidět, že to je těžký, protože už mi cestuje i vlek. Jo. Zrovna jsem si to taky říkal, že už si to převezu, abych s ním neběhal tak daleko. Epika, veme ještě jeden kamínek. Co to je tohle vůbec jako za mašinu v reálu, kde to vyráběl? To. Tady to, co s čím teďko to... To je Amerika. To je americký, jo. To už v tom se Kirby úplně vyžíval, když se řekl, že jdeme hrát americkou mapu a že by to chtělo zůstat v retru, tak Kirby se dul počítače a začal hledat retro mody z Ameriky. Jako si to i pěkně stane. Ještě Ondra. Je fakt, že ty prskolety ze začátku to jsem teda vybral já. No. Vidíš, že to. Pěkná fakt, jo. Jo. Ještě něco tady máš někde? Já nevím. Jo, možná tamhle vzadu, veď, u kraje. Já tady ještě jsem. Dva kusy, tak se proběhnem, no. Tam zahodil paťáček určitě. Je tady ještě... Jeden, tak ten hodím do lesa, na to prdím. Já jsem si úplně zapomněl pít toho. Cože, paťáčku? Mně jsem odevřel pivo, úplně jsem zapomněl pít toho. Jo a jo, já ty mám taky pivo, na zdraví. Na zdraví. Tak o toho mizím, no? Jo, já jsem byl na motorce, to jsem si dal krát zmrzlinu. No moc se mu nechce.
dělám si srandu, on tam má tempo má 26, jde to normálně. Ale já už s tím jdu radši opatrně, protože už jsem to vysypal, myslím, dokonce dvakrát. Tak bych nerad po třetí. No, to se skutálí k jedné straně a je to hned. Jo, já jsem vyměnil zadkem. Já jsem chtěl říct, tady jste nechali kameny a najednou to odletělo. Děkuji, hej, no. Tak, já jedu pryč. Jo, ale nechci ti brát iluze, ale ten šrot to nějak nevzal. No tak to pojď, odvíj semka. Já to ještě zkusím ručo, ale všechno, co se bylo železný, se mi vysypalo na zem. Já tak to vhoď sem kam. Ne. Pardon. Ještě něco hnojit? Ale myslím si, že nic dalšího teď už nepůjde. V první fázi je všechno a některý, co už jsou osedlí, tak jsou i ve druhý, ale teď myslím, nic dalšího už nepustí tohle. Ty topilo by bylo potřeba, no, aby nám rozhrály to pak podpory. To taky ještě trochu zaměstná. Ale tady zase, ale koukám, upadaly přes sajtnu kameny, tady jsou zatážci vysypaní. Já vím, čo, nevím. Takhle, já už si nepamatuju, kde se mi to minule zvrhlo, takže je možný, že jsem to byl já. Jo, ty tady máš kámen, já říkám, kam běžíš pod kole přímo. Sebevrak, veď. Tak. To tady nemůžu nechat ležet, ne, pak na to jenom najede a máš pod čelním okně hned. Jo. Jo, a tady nám už taky upad ten ocelový plát jeden, ale ten nevím, jestli někam jde strčit. No ty ocelový pláty, to je právě ten šrot. Teď ti vypadá jako ocelový plát potom. A ten můžeš hodit právě do té pece. Tak jo, tak já jdu pro něj teda, víš, na silnici jeden. No. Si to pamatuju, jak jsme ho minule od někde vezli z toho lesa. Mhm. Na skláři na sobě a... Ty je zase tady kus pískovce. To je možný. Zdar, uklizeno. Hotové, vybavené. Zaparkovat. Tu už jsme měli zase zlato vyrobení. A? Tyhle, jak to poznám? No, protože 55 tisíc. Protože jsme se nevybourali nějakou tu SPZ-ku nebo to. No, nebo tak spášku, ani jednu. Máš schválně, abys pak nemusel zametat, jo, tu sajtnu. Kdy to vyfoukalo. Co, ty jsi viděl otevřenou? Jo, je sklopená, jako když vysejpáš. A teď? Furt. To je divný, já je vidím normálně zavřený. Uh-huh.
teď jede dolů, jak si ji odpojil, tak... Tak se zavřela. Se zavírá, no. Dochází vzduch. Jak se i zakapčala rovno. Tak. Hotové, zaparkované. Počím se pojet, jak je na tom naše silážní jáma. Tak nebudeme příště třeba vyvážet už siláž. To tady žádal ty sardinky. Cože? Tady jsou prázdný pixely od sardinek, ale kolik? 37%, jo. Kde máš prázdný sardinky zase? Tady, jak stojím. Pod tou střechou. Pod tou střechou, no. Je takhle. Tady je napsaný sardiny normálně. Tady někdo posvačil. A jo. Jo, tady je něco. A k tomu tomatovej ten nějaký protlak. A tady nějaký hnojivo na trávu. Tak ty, já myslím, že nejdřív sežral sardinky a pak si tady dal toulen, že si šel začichat. To bych spíš. Tak jo, přátelé. Děkujeme za shlídnutí. Mějte se báječně. A u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit na viděnou. Čau.